Dobrý den, milí posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Silvie Jeřábková a pořad Na stole je téma. Naším dnešním milým hostem je Jana Hrdinová a budeme si spolu povídat o cestách, o pouti a o dobrovolnictví. Ahoj, Jani. Ahoj, Silvie, dobrý den. Vy posluchači už Janu Hrdinovou možná znáte, protože nám loni v létě povídala v Proglasu o své pouti do Santiago de Compostela a také o své cestě k víře. Jani, já o tobě vím, že ses k víře dostala až v dospělém věku. Proto bych se tě dnes na úvod zeptala, jaké životní milníky předcházely tvému křestu. Já si upřímně nepamatuju, co všechno jsem zmiňovala v tom prvním pořadu, když jsem mluvila o kamínu, takže se omlouvám, jestli se opakuju, ale já jsem v sobě tu touhu po duchovním životě a po nějakým životním přesahu měla, nechci říct úplně odmala, to si samozřejmě nepamatuju, ale od nějaký puberty určitě. A tu cestu jsem hledala, takže jsem tak nějak, kde to šlo, tak si četla různé knihy a povídala si s lidmi, který nějaký takovýhle duchovní přesah ve svém životě měli. A ten zásadní moment pro mě bylo, když jsem v roce 2013 odjela na rok do Kanady a tam jsem potkala, to mi bylo tehdy 28 let a po první životě jsem se potkala s někým, kdo byl křesťan. S kamarádkou křesťankou, což samozřejmě pro někoho může znít šíleně, že až téměř ve 30 jsem se potkala s křesťanem, s křesťankou, ale bylo to tak. Minimálně takhle s někým, o kom jsem to věděla a kdo v tu chvíli aktivně nějak svou víru žil a byl ochotný se mnou o tom sdílet. Já jsem zpětně přišla na to, že jsem pár křesťanů kolem sebe měla, akorát jsem o nich nikdy nevěděla, nebo prostě jsem byla natolik nevědoucí, že jsem tomu prostě nerozuměla. Takže v té Kanadě tenkrát jsem potkala kamarádku, která chodila do kostela, nebo respektive chodila do společenství, protože byla protestantkou. A to byl vlastně můj první takový setkání s křesťanským prostředí. Takže tehdy jsem začala chodit s ní, protože, jak říkám, jsem se zajímala vlastně o jakýkoliv směr, který by mi dal nějakou odpověď. Tak jsem párkrát byla s ní na jejich bohoslužbách a potom, když jsem se v roce 2014 vrátila do Čech, tak moje ségra měla svatbu a oddával je pastor protestantský. A tam jsem se s ním dala do řeči. Já jsem byla předtím asi třikrát v té Kanadě na té bohoslužbě, jak jsem měla pocit, že už všemu jako rozumím, že teda vím, jak to jako chodí to prostředí a tak. Tak jsem se s ním tak jako odvážně dala do řeči. A nakonec to vlastně vedlo k tomu, že mě pozval k ním do sboru a začala jsem chodit tady v Praze. Já teď přeskočím rovnou do loňského roku 2023, kdy ty ses vydala na svatojakubskou pouť, jak už tady zaznělo, na pouť do Santiago de Compostela v Portugalsku. Chtěla jsem se tě zeptat, co to v tvém životě představovalo. Jestli jsi měla potřebu nějaké duchovní obnovy, nebo jestli to vztahovalo k nějaké jiné události ve tvém životě. Já, jak se mě na to tak ptáš, tak si uvědomuju, že mám ty svoje sny a touhy a přání tak jako na delší lokty, protože stejně tak, jak jsem hledala Boha v tom svém životě, tak podobně jsem toužila jít svatojakubskou cestu už někdy od gymplu. Takže asi taky nějakých jako 15 let jsem v sobě tenhle sen měla. Objevila jsem to tehdy při čtení vlastně Alchymisty a celý ten svět toho poutničení se mi díky tomu takhle otevřel, ale nikdy jsem si nemyslela, že bych toho byla schopná, nebo že to je něco pro mě. Vždycky jsem to měla zasazený v takovým tom jako horizontu, že to je pro ty speciální výjimeční lidi a až ve chvíli, kdy šla právě z Portugalska do Compostely kamarádka moje z gymplu právě, tak mi to tak jako hezky usadila zpátky na zem, že něco takového může podniknout i prostě tady holka z Prahy vzít si bagel a vyrazit. Takže pro mě se to stalo před tím rokem, kdy já jsem odešla tehdy z práce a měla jsem možnost mít nějaký čas volno,
tak to byla vlastně jako první věc, kterou jsem udělala, protože já jsem to Camino nikdy nechtěla jít úplně jako ve spěchu. Já jsem věděla, že přijde ta doba, kdy si ho budu moct užít, a počkala jsem si na to, ale ta doba přišla a já jsem tam vlastně odjela s jednosměrnou letenkou, že jsem nevěděla, jak dlouho mi to bude trvat ta cesta, kdy se vrátím zpátky. Nakonec jsem tam strávila asi 3 týdny. Nebo to zase tak dlouhý, ale byl to pro mě takovej trošku způsob, jak přejít prostě z toho jednoho životního období nebo z té jedné fáze do další. A jak ses tam na té cestě cítila? Bylo to jako nějaký pocit výjimečnosti jako hrdinka z románu? Jaká byla vlastně tvoje identita? Vím, že spousta lidí tu pouť jde, byť nejsou přímo věřící, ale zajímá je ta cesta samotná, možná nějaká tradice nebo historie. Pro tebe to bylo možná zvláštní v tom, že jsi věřící, nebo jak jsi to měla? Já jsem se cítila hrozně silný. Já jsem se rozhodně necítila jako hrdinka z románu, protože já jsem vyšla z porta a po prvních tak 600 metrech jsem měla pocit, že tohle v životě nemůžu přežít. Už mě bolely nohy a záda a všechno. A vlastně to celé pro mě byla hrozně zajímavá zkušenost v tom, že já jsem dokázala vnímat ty krásy těch jednotlivých míst, těch jednotlivých fází, ale musím říct, že jsem se tam cítila jako hodně, hodně sama. A možná to bylo i nějaké jako setkání s mojí vlastně nějakou jako samotou nebo i pocitem osamělosti nebo osamění, kdy já jsem si pro tu zkušenost trochu šla, protože já jsem cíleně šla sama, chtěla jsem jít sama. A tak jsem si na to šáhla, no. A bylo mi tam často velmi smutno. A potkávala jsem sice spolupoutníky, lidi, se kterými jsem mohla sdílet, ale já jsem tu cestu šla vlastně na konci března, nebo přelom března a dubna, a moc nás tam nebylo. Třeba se mi stalo, že v jednom albergu, kde bylo 30 postelí, tak jsme spali 2 tu noc. Že opravdu to bylo takový jako tichý a byla to opravdu ne taková ta jako davová pouť, ale vlastně až opravdu do té Kompostely, to bylo velmi, velmi samotářský. Takže to bylo určitě pro mě téma, na který jsem si sáhla. A pro mě ten pocit takového toho jako uvolnění a naplnění přišel až vlastně na tom takzvaném konci světa, v té Finestéře, kdy já jsem v tom Camínu, v tom Santiagu cítila obrovský prázdno, obrovský smutek. Já jsem tam necítila žádný příval ve obří jako radosti. A až když jsem se vlastně vydala těch zbylejch plus nějakých 80 kilometrů, jestli si to správně pamatuju, a došla jsem opravdu k tomu oceánu s tím výhledem prostě na to nekonečno mořský, tak tam mi to došlo, že tam vlastně se pro mě ta pouť naplnila. Tak to byl možná moment, kdy jsem se cítila ne teda asi jako hrdinka z románu, ale spíš jako někdo, kdo dokončil tu misi, na kterou tam vlastně vyrazil a šel. Úplně ti rozumím. Já sama jsem tu pouť šla v roce 2019 a stejně jako ty jsem šla až do Finistery. A pohled na ten oceán, jak říkáš, to byla až ta pravá tečka za celou poutí. Mně to přijde i symbolický v tom, že ať je to, jak se tam opravdu je ten jako nultej kilometr, že vlastně celou tu cestu jdete po těch patnících prostě s tím číslem, který se tak ukrajuje, odečítá a přijdete do toho Santiago, ano, stojíte před tou nádhernou katedrálou, jdete na tu mši, slyšíte prostě to, že tam ten den je poutník s tý naší České republiky a je to krásný, ale vlastně nikde tam tu nulu vlastně jako nenajdete v tom městě. Jsou tam jako takový suvenýry, který to mají připomínat, ale není to ten patník s tou nulou a vlastně opravdu až tady ho reálně jako vidíte a víte, že tady to je, no. Je to tak, někteří poutníci dokonce můžou zažívat smutek z toho, že ta cesta je u konce, nebo že bylo dosaženo toho cíle a až u toho oceánu si pak uvědomí, že ta cesta pořád pokračuje. Měla jsem to velmi podobně. Grace is great balls of fire. I let it love what I thought it was funny. You came along and you threw me, honey.
I've changed my mind. This love's fine. It's just a great balls of fire. Kisses the baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I want to love you like I love a shoe. You're fine. So kind. Tell this world that you're mine. That you're my nail guns and that's where all my thumb. I'm real on earth, but it sure is fun. Come on, baby. It drives me crazy. It's just great balls of fire. Hold me, baby. Well, I want to love you like I love a should. You're fine. So kind. Got to tell this world that you're mine. That you're my hell and I quit on my thumb. Real nervous, but it sure is fun. Come on, baby. Run crazy. But in this great, it's just great balls of fire. Posloucháte rozhovor s paní Janou Hrdinovou, inspirativní ženou, která absolvovala cestu do Santiago de Compostela. Jani, já hořím zvědavostí, abych se tě zeptala na takové hlavní téma našeho dnešního povídání, a to je dobrovolnictví nebo obecně nějaký aktivismus, angažovanost. Vím o tobě, že ti osud společnosti a ostatních není vůbec lhostejný a že je to pro tebe přirozenou součástí života. Mluvili jsme o pouti do Santiaga, kterou si vykonala v loňském roce. Letos se angažuješ v dalších projektech. Mohla bys říct našim posluchačům, co pro tebe to dobrovolnictví znamená a jak konkrétně se v tvém životě projevuje? To je zajímavé, ty slova, který jsi použila. To dobrovolnictví, ale ten aktivismus a angažovanost, já to asi takhle úplně nevnímám, nebo pro mě to jsou taky velmi jako nějak citově zabarvený slova. A já bych to asi v tom svém životě nebo v tom svém vnímání nazvala spíš nějakou jako všímavostí nebo nějakou jako pozorností vůči tomu svému okolí, vůči lidem, který mám kolem sebe, i těm tématům, ale zároveň vůči sobě. A myslím si, že to je nějaký ten balanc, který já se tam snažím žít nebo hledat, si těch věcí všímat a zároveň si umět jako poctivě a pravdivě říct, co já můžu, na co mám, na co ale zároveň nemám, ať už kapacity nebo prostě mentální schopnosti, duševní nebo fyzický, nebo možnosti přesně, co se týče nějakých dovolených a tak. No a udělat prostě aspoň to minimum, který můžu, no. A někdy opravdu, a teď nemyslím, že to je minimum, ale někdy to je o nějaký střelný modlitbě, kterou v tu chvíli můžu, což je něco, co si uvědomuji, že můžu téměř vždycky, že to opravdu může být prostě vteřina požehnání do nějaký situace, ve které já se dál v tu chvíli angažovat už nemůžu, ale já jako věřím v obrovský jako přesah našich modliteb, takže to může být někdy opravdu jako vteřinová záležitost, až po ty větší projekty, po ty větší aktivity, což je asi to, co máš na mysli, a to je třeba tenhle rok naše dobrovolničení na Ukrajině, ve Lvově. O tomhle projektu určitě bys nám mohla říct víc, kdo za ním stojí a co se vám už na té Ukrajině podařilo. Jo. Já jsem se o tom dozvěděla od svého bývalého přítele, kdy on vlastně už před rokem tam byl poprvé a my jsme se letos vydali do Lvova dvakrát. Jmenuje se ta organizace, pro kterou my jsme dobrovolničili, pracovali, tak se jmenuje Lvovská dobrovolnická kuchyně. Vedou jí dvě ženy, Luďa a Oksana, který ten projekt založili už v roce 2014 při vlastně prvních útocích na Ukrajinu. A
ten celý princip nebo celá ta neziskovka stojí na tom, že na dobrovolnický bázi vyrábí jídlo pro ukrajinské vojáky na frontě. Ten primární produkt jsou vlastně takový jako sušený balíčky polévek nebo borště, prostě, co se vlastně dá takhle usušit, takže je tam sušená zelenina, někdy i sušený maso, nějaký jako koření a v těchto těch jako pytlíčcích se to vlastně vozí na východ a vojáci si to tam vlastně zalejou horkou vodou a mají z toho 5 až 10 litrů polívky z toho jednoho balíčku. Ale tím, že oni jsou jako velmi šikovní a velmi dobře nakládají s těma surovinama, tak opravdu zpracujou cokoliv dostanou. Oni i ty suroviny vlastně dostávají buď od místních farmářů, který mají třeba nějaký přebytky, nebo z místních obchodů, když mají třeba potraviny nebo suroviny, které by už nespotřebovali, tak je vozejí tady do té dobrovolnické kuchyně. A nebo část trvanlivých surovin primárně nakupují právě zase z příspěvku od dobrovolníků, tak oni opravdu vyrábí už několik těch produktů a všechny jsou v skvělý kvalitě a ještě velmi chutný. Takže to je prostě něco, co mně přijde, že je to jako velmi komplexní projekt, že to není jenom o tom někoho rychle nasytit, což je samozřejmě absolutně primární, ale zároveň je to jako velmi efektivní a velmi chutný, takže je to moc, moc hezký a velmi důležitý projekt, protože ač to stojí čistě na dobrovolnících, kterých je tam, já to asi nedokážu úplně odhadnout nebo takhle říct, ale myslím si, že z toho, co jsme tam viděli v té kuchyni, tak se tam denně třeba pohybuje 40 dobrovolníků. Většina jsou místní lidé, část, řekla bych, že tak 10-15% jsou právě takhle mezinárodní dobrovolníci, tak vlastně v těchto 40 lidech denně se podaří vyrobit těch balíčků a jídel tolik, že oni vlastně odváží zhruba 40 tisíc porcí jídla týdně na východ na frontu. Zároveň to zní jako technologicky poměrně náročná věc, sušit potraviny, které pak stačí jenom zalít vodou. V jakých podmínkách se to tam vyrábí? A zmiňovala si ty dva zakladatele toho projektu. Oni mají nějaké vzdělání v tomto oboru nebo jak k tomu přišli? Upřímně to nevím, to jsem se nikdy nezeptala, protože bohužel je tam určitá jazyková bariéra, protože já nemluvím ukrajinsky, oni samozřejmě nemluví česky, ale i s tou angličtinou je to takový jako na hraně u nás, takže nám pomáhá velmi Google překladač a paradoxně přirozeně ta čeština je někdy jako lepší, takže se tam domluváme jako rukama nohama. Takže to nevím, jaký mají vlastně jako zázemí, ale upřímně si myslím, že je naučila situace, že je prostě naučila ta nouze a to, že ten projekt opravdu funguje už 10 let a že se trošku prostě učej vlastníma chybama, věřím tomu, že to tak prostě ze začátku asi bylo. To prostředí je vlastně tam, kde jsme my pomáhali, oni mají asi 3 lokality ve Lvově, kde se dějou různý ty procesy. Takže my jsme pomáhali v té hlavní přípravně, kde se krájí, strouhá, připravuje právě ta zelenina. Je tam jedna ta sušička, jsou to takový, jako jak máme doma, taky ty malý domácí sušičky na křížely a tak, tak tohle jsou takový velký sušící skříně s několika vlastně patrama, v kterých se ty suroviny suší a mají právě tu jinou lokalitu, kde takových skříní mají několik a vlastně jedou 24/7. Takže tam se suší ta zelenina a zase v té třetí lokalitě se to balíčkuje. Takže myslím si, že už jako za ty léta mají poměrně hezky propracovaný ten systém, že je to velmi efektivní a hlavně musím říct, že mě na tom velmi mile překvapilo to, jak skromně a zároveň šetrně nakládají se všema těma surovinama, že tam opravdu jako nezbyde téměř jako nic nespotřebovaného, že i ta poslední brambora, kterou my bychom už tady dávno třeba dali na kompost nebo prostě hodili, samozřejmě pokud tam všechno musí být jako zdravotně nezávadný, to je jasný, ale že to opravdu jako spotřebují do posledního kousku, no. Je to teda ukrajinský projekt, ale říkala si, že je nějaká spolupráce tady s Českou republikou. V čem přesně ta pomoc té České republiky je pro ně důležitá? V čem my jim můžeme v tomto konkrétním projektu přispět?
Jo, tak tam to není asi úplně konkrétně s náma jako s Českou republikou, ale obecně s tou mezinárodní komunitou. A ty varianty, samozřejmě ty nejjednodušší jsou dvě. A jedna věc je ta praktická fyzická pomoc, to, že se tam takhle dá jet na pár dní až několik týdnů, měsíců jsou dobrovolníci, kteří se tam před těmi dvěmi lety tam přijeli na týden a už tam zůstali a už tam žijou dva roky. Takže se tam dá prostě jet takhle na jakoukoliv pro nás nebo pro kohokoliv vhodnou dobu a vyloženě jako přiložit ruku k dílu. To je samozřejmě jedna varianta, ale chápu, že to nemusí být úplně pro každýho. A druhá je, tak jak ve všech těchto projektech, finanční podpora a určitě bych zmínila zároveň modlitbu, protože věřím, že to je něco, čeho si taky velmi váží a musím říct, že jsem sama na vlastní oči viděla, jak jako žádný dar není malej. The foxes have their dens, yeah, and the birds have their nests, but the son of man, yeah, has nowhere to lay his head. I said the foxes have their dens, yeah, and the birds have their nests, but the son of man, yeah, has nowhere to lay his head. Still he said, come follow me, come follow me, come follow me, my child. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Poco a poco vamos a llegar. Somos peregrinos and you know that's who we are. We make our way, hey, hey. Little by little we learn a little more each day. That God is love, that life is short, that all will be well, and I know all will be well in His time. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. So I pick up my tent and I'll follow you. I got my guitar in my hands, but I ain't singing the blues. No, you make me smile, oh, how you make me smile. And though I struggle along with all my cares and my troubles, it seems you never leave and always help me when I stumble. It's a wonder how you love me so, and I love it how you let me know, yeah. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Come follow me, come follow me, come follow me, my child. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. But here's the thing, I wanna let you leave, but now I'm struggling, see. I got my cares, I got my worries, and I got my needs. So I think you got the wrong guy. I thank you, good Lord, but I politely decline. But then you come to me, speaking so softly, but speaking to me. I will carry you, child. I will carry you, child. I will take care of you, and I'll be there for you. I'll never leave you, and I'll always bear your cares for you. I will carry you, child. I will carry you, child. I will take care of you,
And I'll be there for you. I'll never leave you and I'll always bear your cares for you. I will carry you, child. I will carry you, child. I will take care of you. And I'll be there for you. I'll never leave you and I'll always bear your cares for you. I will carry you, child. I will carry you, child. I will take care of you. And I'll be there for you. I'll never leave you and I'll always bear your cares for you. Then lead on, kind of light, and let your love be my sight through this wilderness of life where we're all just passing by. 'Cause with you by my side, why need I fear, why need I hide? I only need to sing, so take my prayer and let it rise. Lead me on, my shepherd king. Lead me on, my everything. Lead me on, oh kindly light. Lead on and let me sing. Come follow me, come follow me. Come follow me, my child. Come follow me, come follow me. Come follow me, my child. Come follow me, come follow me. Come follow me, my child. Come follow me, come follow me. Come follow me, my child. Come follow me, come follow me. Come follow me, my child. Ty jsi velmi činorodý člověk. Vím, že kromě tohoto ukrajinského projektu se angažuješ i jinak. Chtěla jsem se tě zeptat, kde jinde v tom tvém životě se dobrovolnictví objevuje, objevovalo, anebo jaké máš další plány na tomto poli? U mě to vzniká většinou velmi neplánovaně, takže to asi úplně zatím nejsem schopná říct. A samozřejmě vzpomenu si na nějaké konkrétní aktivity, ale tak historicky vlastně mám tu dobrovolnickou zkušenost s zase neziskovkou, která se jmenuje Hula for Happiness, a to byly takový tanečně terapeutický programy pro děti. Bylo to krásný, já jsem sama vlastně ty taneční lekce učila tady v Čechách a s tou neziskovkou se mi podařilo jet na cesty do Brazílie a dvakrát do Indie, tak to byla pro mě samozřejmě obrovská zkušenost nejen na poli toho dobrovolnictví, ale obecně i jako kulturně. A potom se mi podařilo zároveň minulý rok dobrovolničit na Světových dnech mládeže v Lisabonu, tak to bylo taky krásný, protože tam jsem vlastně byla součástí toho organizačního týmu a pro mě jako pro konvertitku, která se ač už několik let po křtu přesto z 90% pohybuje v prostředí nebo v nevěřícím prostředí, v civilním prostředí, tak vidět prostě 1,5 milionu mladých, krásných lidí na jednom místě chválící Hospodina, tak byl pro mě jako obrovský, obrovský zážitek. Za to jsem moc vděčná. A co se týče budoucích projektů, tak bohužel kvůli aktuálně vyhrocený situaci ve Lvově a kvůli nedostatku dovolený se tam asi teď na podzim nepodívám fyzicky, ale samozřejmě tím, jak jsem s těma lidma, nebo jak jsme s bývalým přítelem s těma lidma stále v kontaktu a chceme pro ně udělat, co jenom půjde, tak jsem se rozhodla vytvořit tady v Čechách sbírku na Doniu s názvem Jídlo pro ukrajinské vojáky, takže to je teď aktuálně v procesu a to je zase nějaký vlastně jako další způsob, jak bych jim moc ráda pomohla, protože už teď máme zprávy, že s blížící se zimou je to pro ně velmi náročný a samozřejmě ta spotřeba za ty sušící skříně a ta se spotřeba na té energie je obrovská díky tomu, takže i ty náklady jsou samozřejmě vysoký a říkám si, že to je další vlastně z toho minima, co můžeme společně pro ně zkusit udělat. A je to určitě i příležitost pro naše posluchače, které, pokud je to inspirovalo, můžete přispět na Doniu na projekt Jídlo pro ukrajinské vojáky.
Světové dny mládeže v Lisabonu. Když si o tom hovořila, úplně se ti rozsvítily oči. Pojďme se k tomu ještě na chvilku vrátit. Jak často tato setkání probíhají? Říkala si, že se tam objevilo až 1 000 000 lidí. Jak velké bylo to zastoupení z České republiky? Co třeba jste tam konkrétně dělali, jak vypadá program, co se tam jí, kde se spí. Poděl se s náma o tuhle tu krásnou zkušenost. No, zase, asi vzhledem k tomu, jak jsem před chvílí zmiňovala, že ten můj život není úplně strukturovaný a plánovaný dlouho dopředu. Nechávám se hodně vést životem a doufám, že někdy Duchem svatým a zároveň svojí povahou, která je v tomhle trošku asi specifická, tak já jsem vlastně prošvihla nějaký termín přihlašování se do té české dobrovolnické komunity, takže mi nezbylo, než přihlásit se do té mezinárodní. Takže já vlastně ti nejsem bohužel ani schopná říct, kolik tam třeba, jak velký zastoupení bylo od nás, ať už v rámci dobrovolníku nebo mládeže. Byla jsem párkrát na bohoslužbě český a z mýho nějakého odhadu to mohlo být pár set asi mladých lidí od nás, ale já jsem se právě víc pohybovala v té mezinárodní komunitě a tam to bylo trošku vlastně napínavý v tom, že se přihlásíte a nevíte, co budete dělat. Takže já rovnou, když jsem do toho šla, tak jsem to hospodinu celý odevzdala a říkala jsem si, že i kdybych měla být ta poslední prostě muška někde na stromě a jenom prostě mít možnost být v tu dobu v tom městě, v té atmosféře, tak budu vděčná. A nakonec se vlastně stalo to, že jsem byla součástí takzvaného security týmu, takže jsem dostala čepici security a vlastně znamenalo to, že jsme pomáhali organizátorům prostě směrovat lidi, kam bylo zrovna potřeba. Takže protože právě při takhle jako obrovské množství lidí, já teda musím říct, že absolutně smekám před jako místním produkčním týmem a to, že jak to jako všechno zvládli, tak ve chvíli, kdy vlastně třeba byla ta závěrečná mše, kde přesně bylo prostě opravdu přes jako 1 000 000 lidí, tak to vlastně bylo rozdělené na jednotlivý sektory a my jsme třeba dostali na starosti ten jeden sektor, kde jsme pomáhali vlastně směrovat lidi, říkat jim prostě tady si dejte věci, tady máte prostě vodu, pití, protože zároveň bylo jako obrovský horko, což byl vlastně největší jako nepřítel v tu chvíli, protože to byly jako nejčastější krizové situace, co se tam děly, různý úpaly a úžehy. Já jsem se tomu bohužel teda taky nevyhla, protože my jsme vlastně ten poslední den, to zakončení pro nás bylo setkání dobrovolníků s papežem, na který já jsem se jako obrovsky těšila, ač většinou nemývám nějakou jako fascinaci osobnostma, tak jako musím říct, že v tu chvíli mě to opravdu dojalo a dostalo vidět jako svatého otce na 30 metrů před sebou. Tak jsme tam pár hodin takhle jako byli v tom žhavým lisabonským slunci a mě to cestou dobu jako skolilo, takže mě tam taky jako křísili a dostávala jsem se potom z toho. Takže to bylo v tomhle smyslu trochu náročný, ale jinak za mě jako nádherný zážitek. Chystáš se i příště? Já myslím, že Jižní Korea, ne? Příště. Nevím, to je moc dopředu na mě. Ty reaguješ na to, co v tom životě a světě se aktuálně děje, takže uvidíme. Každopádně, pokud pojedeš, budu se těšit, že si o tom možná popovídáme znovu u nás ve studiu v Proglasu. Moc ráda, Silvi, děkuji.
mou milou hostkou je dnes Jana Hrdinová. Jani, ty jsi mi před chvílí trošku utekla z té otázky o dobrovolničení, nebo jak já jsem to nazvala, nějakou angažovaností. Myslím, že to bylo tvou skromností. Já s dovolením ještě si tě k té otázce vrátím. A pro mě je to velké téma, to, jakým způsobem se vztahujeme ke světu kolem nás a zda chceme a máme tu možnost přiložit ruku k dílu. Pro tebe, zdá se, je to velmi přirozená věc. Já o tobě vím, že jsi část svého dětství a dospívání strávila ve Spojených státech amerických. Napadlo mě, jestli se tato tvoje životní zkušenost projevuje i tvým vztahem k té občanské angažovanosti, k občanské nebo křesťanské. Prolíná se nějak ta křesťanská angažovanost tou občanskou a myslíš si, že vyvěrá z tvých životních zkušeností a vyrůstání v zahraničí? To je nesmírně zajímavé, že se mě na to ptáš, protože velmi podobně se mě nedávno zeptala moje kmotra, která mi přesně položila otázku, a co to v tobě je, že chceš pořád takhle něco někde dělat? A já jsem jí vlastně na to nedokázala odpovědět. A jí napadla ta samá věc, co tebe, jestli na to mělo právě, nebo může mít vliv moje vyrůstání v zahraničí. A až vlastně v tu chvíli, kdy jste to obě teď zmínili, tak si říkám, že možná jo. Mně by to asi nenapadlo to takhle s tím spojit, nebo to takhle nazvat. Ale já jsem, tím, že jsem na tu otázku nedokázala odpovědět, tak jsem se pak nad tím zamýšlela a pro mě je to něco, já nad tím vlastně jako takhle nepřemýšlím. Pro mě je to něco tak přirozeného, že spíš upřímně je pro mě těžký pochopit, že by to někdo takhle neměl. Takže možná to souvisí s tím životem v té Kanadě a v té Americe, protože je pravda, že tam je to jako velmi přirozený a je to jako úplně běžná součást těch rodin a těch komunit a školy třeba, že nějaká jako inkluze a nějaký zajímání se o to naše okolí a ta angažovanost, jak říkáš, tak je úplně jako samozřejmá, no. Takže je možný, že to je něco, co na mě zanechalo stopy. Ty jsi o tom dokonce mluvila jako o všímavosti. Takhle obyčejně o svých neobyčejných aktivitách mluvíš. Chtěla jsem se zeptat, jestli to, že jsi uvěřila, nějak s touto všímavostí souvisí. Jestli jsi nyní citlivější k tématům, a nebo je to naopak. Nebo jestli právě tato všímavost tě možná dovedla i k víře. Jak tvoje občanské působení se prolíná s tím křesťanským, nebo v tom nevidíš vůbec žádný rozdíl? Já si myslím, že ta moje citlivost a všímavost byl dobrý předpoklad pro to, abych Bohu nějakým způsobem došla, ač mi to trochu trvalo. tak si myslím, že to byl asi dobrý vklad, který jsem od Hospodina do toho svého charakteru dostala. A po tom svým obrácení a po tom uvěření jsem určitě k těm tématům citlivější. Myslím si, že ve spoustě oblastech mýho života se mi tak jako otevřely dveře do nových světů a do něčeho, co jsem třeba předtím vnímala, anebo možná ani ne, že v rámci toho dospívání jsem prostě byla klasický puberťák, který mu bylo všechno jedno a který si jel hlavně tu svou, tak si myslím, že po tom obrácení jsem určitě některé témata začala vnímat jinak a hlavně mi přijde, že mi ta víra pomáhá ty věci vidět i z jiného úhlu pohledu, nejenom v té beznaději, v té situace, v těch bolestech a v těch strastech, které často v těch situacích jsou velmi tíživý, někdy až nepochopitelný, ale že tam přesto je pro mě, i když někdy velmi těžko rozeznatelná, ta zlatá nit té naděje, že i když to teď vypadá takhle, tak tím, že jako naprosto důvěřuji v ten přesah, i když ho nedokážu třeba vidět, pojmenovat, nevím, jak se to stane a jak to dopadne a jestli to bude tady nebo až jednou tváří tvář s Hospodinem, takže to opravdu jako všechno dobře dopadne.
nějak je to pro mě asi jako základ té mojí cesty s Hospodinem vnímat, poctivě prožívat ty starosti a těžkosti toho pozemského světa, ale zároveň se jimi nenechat úplně jako předusit, no. Ač samozřejmě to zní tak velmi vznosně a v tom denním životě se mi to úplně jako někdy jako nedaří a je to jako nahoru a dolů. Obzvlášť třeba musím říct, že samozřejmě ta Ukrajina pro mě byl jako velký, nebo doteď je velká zkouška toho, jestli i tak Hospodinu důvěřuju, když jsme přesně třeba byli prostě v té nemocnici, kde z civilní nemocnice, teď je vlastně armádní nemocnice a je tam 10 pater a téměř v žádném pokoji není někdo, kdo by měl prostě 4 končetiny a vidíte, že prostě to je vlastně budoucnost té země, že takhle to bude vypadat. I jsem slyšela nějaký rozhovor, kde vlastně musí do budoucna, podaří-li se tu situaci nějak uklidnit, tak opravdu přestavět spoustu prostě budov a občanský vybavenosti na bezbariérový, protože prostě takhle ta země bude vypadat, což jsou jako věci, což samozřejmě tady by mi jako nikdy nedošlo v té mý nějaký jako bublině, ve který tady doma žiju. Tak to byla a je pro mě tak jako zkouška víry v mnoha směrech, ale přesto já tomu prostě asi věřit chci. Měla jsi strach, ať už z té cesty na Ukrajinu nebo při tom pobytu? Zažila jsi i nějakou třeba mezní situaci? Měla jsem strašný strach. Měla jsem obrovský strach, jak před tou cestou, tak na té cestě. Částečně, i když jsme se vrátili, protože samozřejmě těch zážitků jako bylo spoustu. Úplně mezní, asi co se týče toho jako primárního ohrožení, my jsme nezažili, ale upřímně pro mě s mojí vysokou citlivostí mě stačilo, že nás ve 3 ráno probudili sirény, že hrozí nálet. Tak ač to tehdy spadlo asi 80 kilometrů od Lvova, tak pro mě vlastně ta panika té situace, jako že se to reálně děje, že už to nevidím jenom v té reportáži v televizi, ale že se to děje nám a teď a co teda budeme dělat, tak pro mě osobně už to bylo krajní, ač samozřejmě si uvědomuju, že tam většina lidí zažívá daleko, daleko horší situace. A dneska, když už ty svoje kolegy z té Ukrajiny znáš, dovedu si představit, že o to větší je pak úzkost a strach o ně, když každý den chodí zprávy o pohybech té fronty a války na Ukrajině. Je to tak a my vlastně i přesně z tohohle strachu o ně nebo spíš zájmu vlastně o ně jsme v kontaktu velmi často a kdykoliv je slyšet i u nás o nějakém větším náletu nebo zrovna bohužel nedávno, že byl i útok na Lvov, tak si samozřejmě hned píšeme a zjišťujeme, jestli jsou všichni v pořádku a jak jsou na tom a jak bychom jim mohli pomoct. Ta tvoje cesta s Bohem není cesta samoty. Ty dáváš průchod skrz pomoc tomu bližnímu. Všechny ty projekty a zážitky, o kterých jsme si dnes vyprávěli, měly společné to, že se vztahují k lidem. K lidem, kteří tu pomoc potřebují, aby si jich někdo všimnul. Poslouchali jsme rozhovor s Janou Hrdinovou, mladou ženou z křesťanského prostředí. Děkuju. Děkuju moc, Silvi. Ať se ti daří, budeme ti držet palce i při dalších tvých plánech do budoucna. A doufám, že se někdy zase uslyšíme v Proglasu. Moc ráda, krásný den všem. Naschledanou.